potom další videa. A dneska jsme v nový hře a bude to nová série. A ta hra se jmenuje Heyday. Nebo nevím, jak se vyslovuje, jo, ale to je jedno. Proč se vás tu vítám. A už jsme 14. level. Nezačínám úplně od začátku. Rozhodl jsem se, že to budu natáčet až teď. Takže pokud se na to bude líbit, tak určitě dejte like, dejte odběr. Budu za to mega moc rád. A ještě takhle předem se vám chci omluvit za to, že teď nevychází videa tak často. Ale prostě to nějak nestíhám natáčet. Takže pokud byste chtěli vydat častěji, tak určitě napište do komentů. A já se zkusím podle toho nějak zařídit. Ale teď už začneme tady trošku fungovat. Ukážem si moji farmu. Ukážem si, co tu mám všechno připraveného, co plánuju a tak dále. Takže začnu tím, že mám tady nahoře zvířata. Krávy, dvě slepice, prasata. Pak tady mám nějaký jakoby stroje, nebo respektive věci, v kterých vyrábím různý suroviny a tak. Tady teď stavím dortovou pec. Tady mám, tady to já potřebuji mýko, ale bohužel nemám krmení pro krávy. Už mám krmení pro krávy, skvělý, takže si rovnou nakrmíme krávy. Pak všechny, mám jich 5, myslím. Tak, nice, potřebuji mlíko. Tady to je dobrý. Tady si zase dám... Počkej, ale já to můžu, veď. Já tu to můžu, tak dobrý. Já totiž potřebuji koukat, aby mi to vyšlo, tak to je proto, že... Takže tady mám zasazený indiágu, kdyby někdo nevěděl, co to je, tak jsou to ty fialové kytky. Oni, myslím, že dvě hodiny nebo tak dlouho trvají. Takže ty tu mám zasázen teď. Jinak tady budu sázet zítra celý den tady ty sojbíny, protože těch potřebuji fakt extrémně moc. Na ty žrádla, tady na to žrádlo a tady na to žrádlo pro ty krávy. Takže to fakt potřebuji hodně. Plus tady máme takovou schránku, kde si můžete koupat různé věci, pak tu máte stánek, kde můžete prodávat různé věci. Takže to tam rovnou přihodíme, kdyby to chtěl někdo koupit. A necháme to zatím takhle. Pak tu máte dva druhy skladování, což je tady ta velká stodola, kde máte různé kraviny. Můžete si ji pomalu takhle levlit. Pak tady máte silo, kde máte vlastně jenom zeleninu a různé ty kytky a další kraviny. Takže to je docela dobrá, já si myslím, vypadá to pěkně. Rozhodl jsem se, že to budu hrát, pokud se to bude líbit, tak budu za to mega moc rád. A někdo si něco koupil, koupil si tady jak se jmenuje, pšenici. Bum bum, krása nádhera. Let's go. Koukneme si tady už, ne, ještě nepřidvají tady. Tuto bude trvat 11,5 hodiny, tak to se ještě počkáme chvíli. Jinak tady máte questy, které můžete jakože plnit. Chybí mi tady ještě docela dost. Tady ten koláč budu moc udělat, až tady to se dodělá. Ten sýr bych rád tady udělal, jenom že nemám mlíko, že jo, zase. Ale dobrý je, že tady let v tom pasroudu už jsem na konci. Teď to akorát chybí udělat dva výrobky tady v tom, takže pak už to bude hotový. A nebo zasázet tady ještě 76 a 8 tady těch sojbínů. Takže buď to nebo to uvidíme, no, co se povede dřív. Jinak teď si to tu jakože trochu připravu, protože bych měl jít spát, ale víš co, začnu to natočit. Takže to tu jakoby připravený přes noc. A protože tady nemá to přes noc dávat pšenici, protože to je do 2 minut. Tak jsem sem dal tady ty indigo fialový kytky, protože to trvá nejdýl. A docela pěkně se prodávají, jsem koukal. Tady máte různý questy od různých hráčů. Jo, právě se docela draho tady ty. Hej, mrkve, děkou úplně, díky, já potřebuji mýko. A jsou by 2700, kamo. Já jsem na to neměl, já jsem nemohl koupit. Teď už na to mám, že jo, a už to tam zase není. Už to prostě vyprodaný, kamo, to je prostě mega rychlý. Chicken to nepotřebuju. Tady jsou ty sojbíny, děkou úplně. Kamo, proč ty lidi to tak brutálně rychle vykupujou? A to prostě nestíhala. Co to je? Kočka.
Pěkně. Kam ty lidi to extrémně rychle vykupovávají? Miko! Já vím, že je to drahý, jako jo, ale... já to mlíko potřebuju, jakože. A než ty krávy budou mít to mlíko, tak to bude chvíli trvat, takže... To teď koupím, doufám, že ještě objevím třeba. Koupil jsem docela dost pil teď, se vyplatil si myslím. Protože tady potřebuji, ne, počkej, jdu na svoji farmu. A teď se potřebuji zbavit tady těch stromů, takže... Aspoň půjde rychlejš teď. Krása. Tak toho prostoru teď. Na tuto potřebuji taky jdu, tu úplně nemám. Tady na to potřebuji dynamit, to taky úplně nemám. A sekiru, sekiru, pilku. Ochu, tak tady bychom si to mega zvětšil. To se mi bude hodit. No v plánu teď zvířata dát takhle ke kraji sem. A jak si to tu potom přeskládat, uvidím, jak se mi to povede. To udělám někdy mimo videjko, úplně jako to nechvátá. Tady, tak jako to nebudu. No jinak, když začínáte, tak je nejlepší pěstovat ty víty. Protože to je tak rychlý, že fakt jako na tom vyděláte extrémní prachy. A nebojte se to dát jakoby na těch 36 a pokud to fakt se nebude prodávat, pokud se to nebude prodávat za těch 36, znamená takhle to, pokud se dáte 10, takhle dáte šipku, budete jich tam mít 36, pokud se to nebude prodávat za 36, tak to dejte se za 30, jo, a furt se to ale vyplatí, jo, takže fakt jako dejte na to, je to fakt dobrá, dobrý výdělek na začátek, jakože. Jak, ještě jsem něco chtěl, tady to bude třeba 3 minuty, tady dvě, taky 3 skoro. Tady můžu udělat tuto, ale já asi... Počkej, tady jsem měl udělat ten cíl, tak já ho jdu udělat. Krása nadera, já potřebuji jedno mlíko. Už to tam není. Ještě to tam není, jsem chtěl říct. Tady budu potřebovat tuto, to udělám někdy příštím videu, nebo někdy v postu. Tady potřebuji jedno mlíko. Nevadí, to se dočkáme. Za hodinu, takže bude ještě chvíli trvat, no nevadí. Můžeme tady sklidit vejce. Ještě tak. Nakrmíme. Krása. Další. Pro prasata nemám, no. No, a na něj nemám asi věci. Jo, mám na něj věci. Tak já ho tam dám. Na tu minutu tam dám jako tu ty prasata, to počkáme ještě chvíli. To je ta hodina, to je 13 minut. Tak to ještě vyměním. Tady máme přes noc ten cíl, ta sušenka trvá mega dlouho. To je omega dlouho hodinu, no. Já jsem jich tam měl hodně, takže to bude tím asi. Jinak ten cíl se dělá, to je poměrně jednoduchý. Zkuku to zase vec, ty vejce jsou největší problém, ale teď už jsem si to docela rozjel, takže ty vejce není takový problém, jo, jaký to býval. Tady tuhle to se prodá mega dobře, to samozřejmě dělejte, pokud na to máte ten stroj. Tady potřebuješ level 16 na lepší úkol. A já nemůžu udělat, nevadí. Pojď, pojďme tady si to něco udělat. Pojď. Já potřebuji ty šrouby, já potřebuji všechno. Mlíko! Komo? Proč je všechno mlíko vykoupení? Proč je všechno mlíko vykoupený? No nic no. Jdem to projít ještě.
Jdu to projít. Uvidíme, uvidíme. Tak můžete mi napsat do komentu, kdo to taky hraje. Jak vám to jde, nebo jaký máte level a tak dále. Tam se můžete rozeptat, tak chcete, já si to rád přečtu. Come on, já chci něco koupit. Ty kytky kupovat fakt nebudu, teď mám docela dost, Kuba mi docela zasponzoroval, takže dobrý. Jo, můžete vidět, že ty vítě se fakt mega rychle prodávají. Tady máte vítě za 35. Jo, tak ten týpek už se vyprodal celý a vezve si prachu, takže to není vidět. Okej, více, hora. Oni tam jako ty věci můžou ještě přidat, takže jakože se vyplatí tak zpětně kouknout, možná, že se povede třeba něco chytit. Těch 36 to kupovat nebudu, protože na tom nic nevidělám, jo? Kdyby to bylo za těch 35, tak bych to i to koupil, ale... Ale... Není, takže to kupovat nebudu. Za 31 to koupím. Se vyplatí, vidělám na tom 5 korun. To je dobrý deal. Tak... Na... Je server, tady už nic není, koukám, lopatu nepotřebuju. Co drahý to mají, člověče. Tak ten kolik jich má těch chytek. To koupím. Můžu sázet. Protože potom jich budu potřebovat hodně těch velkých. Za 5 a 4 a to nevím, to asi. Jakoby předražený bych řekl. Miko. A je. Jo, to vidíte, jak se právě docela zadraho, takže to se určitě vyplatí dělat. Tyva, to bylo drahý, ale jakoby vyplatí se, protože to těch není nikdy dost. Těch není nikdy dost. Jsem to tak jako prolistnul, dobrý mi to ještě, prosím. No nic no. Tak já se budu farmit. Do příštího videjka doufám, že něco nafarmím. Nebo se nějak pohnu. Uvidíme, ale pro dnešek to bude všechno, můžete dát like, odběr, sdílet a zdarec.